klubové televize vítáme trenéra mladšího dorostu, Vladislava Koldu. A já se vás jako první otázku ptám, jak zatím hodnotíte vaši sérii? No tak byl to druhý zápas se Spartou. V tom prvním zápase jsme měli taky šance na vítězství. Bohužel se rozhodlo až na samostatné nájezdy, tam jsme nedokázali střelit gola. A dneska až na tu první třetinu, kdy jsme zase byli takový trošku bojácný, pak se ta hra zlepšila, tak musím říct, že to byl docela pěkný hokej. Potom v závěru zase jsme se tradičně uklidnili, když jsme dali nějaký góly. Dali jsme 4 góly z přesilovek, což nás těší. Chystáte nějakou novinku na zápas v Praze? No, moc novinek nemáme, spíš čekáme, jestli se nám uzdraví kluci, protože během dneška 3 voma rodili, tak věříme, že se dají do neděle dohromady a že nás bude víc. A jaký vidíte rozdíl mezi těmi dvěma zápasy? Já vidím spíš zápas mezi Plzní a Spartou, že s tou Plzní to byl takový větší boj. Více hrálo do těla, byly tam takové zákroky na hraně, ze Spartou se hraje víc hokej, není to tak agresivní, co se týče těch osobních soubojů. Dobře, děkuju.